Už je ráno. Jdu se nasnídat. Mami. Ano, drahoušku. Kolik je? Nemám jít už do školky. Ach, drahoušku, dneska je sobota. Dneska do školky děti nechodí. Aha, co je k snídaní? Ach, vypadá to, že budeme mít tak asi dortíček nějaký. Ano, ti udělám. Máš ráda dortíčky? Jo, mám si jít už sednout? Ano, prosím, drahoušku, běž si sednout. Dobře. Ela, hop. Zlato, pojď na snídaní. Jo, ne, ty jenom dočtu dnešní drby. Cože? Oni se rozvedli? No to není možný. Ach, jo. Mami, a za dlouho bude hotový oběd? Ta snídaně. Asi za 4 hoďky, drahoušku. A můžu jít ven? No jasně, ale jenom na chvilku. Budete před barákem a já vás zavolám. Ano, půjdu za cvalíkem, jo? Jo. Tak čau. Kde tak dlouho může být? Už zde měla být. Ahoj, Čvajdo, jak se máš? Dobře, pojď se houpat. Jo, dobře. Proč ti to tak dlouho trvalo? No, já jsem tak si dlouho spinkala a potom jsem ještě seděla a potom jsem šla za tebou. Aha. Půjdem si hrát na babu? Mášu. Ne, potom. Mášu. Ahojšku, už pojď na snídaní. Jo, tak jo, mami. Už tam budu. Tak čau, Čvaldo. Čau. Tak já potom za tebou přijdu, jo? Jo. Tak papa. Čau. Ahoj, tati. Čau. Kde tak dlouho seš? My chceme jíst. Jo. No dobrá, panstvo, tady to máte. No. Dobře. Půjdu si pustit telku. Vítejte u dnešních zpráv. Dneska se spáchala sebevražda na Karlově mostě. Více se zjistíte v dnešních krimi zprávách. Začínáme za chvíli. Máš to dobré, Zlato? Díky. Mňam, maminko, mňam. Já si budu asi zaběhat. Jde, jak to nejede. Tak, Ježíš, Maria, pomoc! Oh. Tati, co se stalo? Já si budu zaběhat s tebou, jo? To je šuanda. No, to mi řekni. Asi budu zvracet. Taky, můžu jít ven. Jo, ale do oběda ať se zpátky. Jasně, tati. Tak čau. A už příště mě netoč. Tak když chceš. Ne. Tak si to užij. Maminko, můžu jít teda ven, tatínek mi to dovolil. Dobrá, ale tak já se svezu s tebou, protože potřebuji jít na nákup. Dobře? Tak jo, tak jdeme. Kabina jede nahoru. Panebože, to je rachotina. To je hezká pojulečka. Hlavně dej bacha, ať nespadneš. Už byste měli udělat zábratný. Kabina jede dolů. Mami, pomoct. Kdeže? Už byste měl dávno být. Ahoj. Ty jsi jakýsi těžkej. Ale ne, já vážím jenom
No, když víš, moje maminka je taková trošku mohutnější, tak já jsem po ní. Aha, no tak to mi to dává smysl, no. No, když jsi mnou zaběhat? No jasně. Takhle jsme běhali až teďka, musíš si lehnout a točit se tak dlouho, dokud se ti bude chtít vracet. Mně se chce už vracet teď. Omluv. Já nechápu, co vám všem je. To je normální houpačka. Není, je to sebevražedná houpačka. Čau, čau, uvidíme se zítra. Tak, už jsem se vrátila z nákupu. Tak jdeme. Mami, kamaráda by se udělalo špatně. Už musím mít taky tomu, že ano. Tak, když chceš, tak pojď. Tak. A chytni se mě za ručičku, tohle je fakt těžký. Se bořit na téhle hrozné téhle. Kabina jde nahoru. Jahušku, dáš si oběd? Mám já nemám hlad. Já si asi půjdu lehnout. Dobrá. Už rádu. Drahoušku, říkala jsem ti, že jí to nebudeme říkat tečka. Co to bylo? Ale musíš se to dozvědět. Musíme jít zpěvnou ven, jinak bude smutná a že sestry vůbec neuvidí. Co? Jaké sestry? Ale ty to vůbec nechápeš. A proč bys to měl chápat? Prostě jí to neukážem. Ani neřekneme o těch svých nevlastních sestrách. Chápeš to, že jí to musíme říct? Ale ticho buď. No, co je? Mami, o čem se to bavíte? Ale o ničem, drahoušku. Já mám sestry. Ne, to byl někdo jinačí. Neboj. Až ti bude 18, všechno ti to řeknem. A teď jdi spát, jo? A můžu si dát mlíčko? Mlíčko na noc není dobrý. Jo, tak jo, no tak. Jeden lok ti neuškodí. Děkuju. Já půjdu do svýho pokojíčku, jo? Dobře. Tak dobrou noc. Dobrou, tati, pusu. Tak jdu zase spát. Šarono. Já dneska mám narozeniny. Jupi. Mami, tati, kde jste všichni? Já jsem myslela, že na moje narozeniny nezapomněli. Ach jo, to byl zase sen. Já přece... Jo, dneska narozeniny. Kde je máma? Mami? Kde jste všichni? Tady to stejné jako v tom snu. Akorát mě předtím byly 3 roky. Počkej do obýváku. Překvapení! Děkuju! Je teta Štrosice! Je Špek! Jsou tady všichni moji kamarádi! Ahoj! Nezapomněli jsme. Tak, pojď si za náma sednout. Máme pro tebe speciální trůn. Tak to je special trůn jenom pro tebe, drahoušku. No tak to jste fakt hodní, no. Tak a teď spoukni svíčky. Ještě jedna tam zůstala. Ale jak tam jsou jenom 3, teď už mi je 18. Já vím, ale neměli jsme tolik svíček, to nevadí, ne? Ne, vy jste nejhodnější. A teď je čas na dárky. Tak a do řady a jdou se rozdávat dárky.
Já jsem ti tady táhne takový dal krásný nánamek. Děkuju. Jde. Takže tohle je ode mě. Tak abyste byla trošku, tak vás to dala krásná kočka. Tak tady máš krásnou šatečku. Jo, děkuju, teto. Já si hned nasadím, jo? Drahoušku, abys uměla vařit tak, jak umíš dotaně. Tak, ti dávám čepičku. Děkuju. Tady máš takovou plastovou hračku, doufám, že se ti bude líbit. Ano, děkuju. Had. Tak, drahoušku, na to, jak jsi vyrostla, tak asi už budeš potřebovat to zrcátko. Děkuju, tati. Trochu jsem se opozdila. Takže, doufám, že jste mě slyšeli, před chvíli jsem klepala. Ano, něco jsme slyšeli. Dobře, tak tady máš krásné houbací křeslo. Koukej, jak to funguje. Prostě si nám sedneš a lehneš. A sedneš a lehneš. A takhle si ti zahoupe samo, ano? Takže tohle je k tým 18. narozeninám od drahé tety Johanky. Dobře, hodně štěstí. Děkuji, teto. V příštím díle uvidíte. Mami, když mi byly 4, řekla jsi mi, že mi řekneš něco, co mi řekneš až 18. Máš 2 nevlastní sestry. Diano, Ashley, kde jste? Já vás nandu. Kde jste? Maminko, myslíš, že je nandeme? To nevím, drahoušku.